mluvit jídlo, abychom měli v Mexiku co jíst. Já se nejdřív zeptám, a tady nám to dokonce i svítí pod těma vlasama, aha. Ty, to jak Uršula Krkova, ta taky takhle svítila vždycky, když ji zapojili v divadle do zásuvky. Ahoj, jak pak se jmenuješ? Gabinka. Gabča, a jak se jmenuješ ty, želváku? Maty. A jinak bys byl Rafael? Rafael, dobře. Tak, tohle je první dvojice, která s námi bude soutěžit. Máme akčního hasiče, koukám. Ten byl taková při zásahu zrovna. Tak ahoj, Mílo, jak se jmenuješ? Aneška Mouna. Aneška a Mimoní. Jak ty se jmenuješ, když nejsi Mimoní? Aleš. Aleš, to je druhá dvojice. A třetí dvojice, ta má svoji udici tady. Jak se jmenuješ, kočko? Nikolka. A ty, Mexičané? Štěpán. Štěpán, typický mexický jméno. Tak, pirát dolů. Tak, výborně. Pepa tady má pro vás barevné ryby. Každá dvojice má svoji rybářskou udici, svůj rybářský plut. Podívejte se, jak si takhle napravo vedle sebe. Tak. Vaším úkolem bude, až to odstartujeme, nejprve holky chytnou udici, uloví všechny tři ryby. Vždycky, když rybu uloví, tak ji sundají rukou, dají vedle sebe. Až uloví všechny tři ryby, hodí je zpátky do rybníka, dají udici tomu klukovi, co stojí za nimi, a až i kluci uloví všechny tři ryby, je teprve konec. Je to jasný? Jdeme na to. 3, 2, 1, start! Puste se do toho. Tak. A uvidíme, jak to dopadne. Který rybník bude první prázdný? Já se sedím tady na kraj, na schody. Tak sundáme jí rukou, sundej jí rukou tu rybu. To je ono, ona nekouše, dej jí vedle sebe a chytáme druhou rybu.